Dobrý den, přátelé. Mílovými kroky se blížíme ke konci tohoto roku. Důkazem nám budíš to, že dnešní den, 12. září, je už pouhých 110 dní před jeho koncem. No ale ještě pořád je léto, které bude končit za necelé dva týdny, tak si jej ještě užijme. Ale ještě, než si jej budeme nadále užívat, Popřejme vše nejlepším dnešním oslavencům, jimž vévodí jméno Marie. Co k tomuto jménu říci? Ženské křestní jméno Marie je nejužívanějším českým jménem, avšak jeho význam není zcela jednoznačný. Jde o prastaré hebrejské jméno, které se objevuje již v Bibli. Pochází zřejmě z hebrejského jména Miriam, tedy česky Miriam kterému se přisuzuje egyptský původ. To by znamenalo, že by pocházelo z egyptského Merit s významem milovaná bohem. Jméno bývá spojováno i přímo s hebrejským slovem Mara s překladem drsný či hořký. Mara si však může překládat i ze sanskrtu, kde znamená ničitel. Aramejskou podobou jména Marie je Mariam. Z aramejštiny se jméno může překládat jako kapka moře, anebo také krásná, a nebo jen paní. Mně osobně je nejsympatičtější ta aramejská verze. Toto ženské křestní jméno má mnoho variant a jmen významově příbuzných, a řekl bych, že je používané pomalu ve všech jazycích světa, takže kdybych se pustil do jejich vyjmenovávání, tak by nám čas dnešního monitoru nestačil. Jméno Marie nosí u nás 316 559 žen, takže se opravdu jedná o nejpoužívanější jméno, které je tím pádem na prvním místě ve jmené statistice. No a spolu s Mariemi dnes slaví také ty, které nosí jméno Marieta, Marion Marita. Marlena a Marisa a také Mája a Miriam a i Pilar, Ria a Riana. No a aby to mužům nebylo líto, tak také Tobias a Kvído. A teď historické okénko. V roce 1683 rakouská a polská vojska porazila v bitvě u Vídně Turky. V roce 1938 na sjezdu NSDAP v Norimberku Hitler zaútočil proti Československu, což podnítilo sudecké Němce k vyvolání puče v českém pohraničí. Roku 1944 v lese u Jana v Kladně Dubí, nedaleko kostela svatého Jana Křtitele, došlo k tragické události, kdy při takzvaném nouzovém odhozupům americkým bombardérem do prostoru lesa Došlo k usmrcení 35 se zde skrývajících hutníků. A v roce 1970 byla vypuštěna sovětská automatická sonda Luna 16, která přistála na měsíci a vrátila se zpátky na zemi s prvními vzorky měsíční půdy. Tak to bychom měli na začátek všechno, a už se nezdržujme a pojďme se podívat na to, co se objevilo v mediálním prostoru. Tak jdeme na to, času není na zbyt. Včera bylo významné výročí, tak proč bychom se k němu nevrátili. Použijeme k tomu portál Antivirus a CZ24 News. 21 let podvodů a lží. Přesně před 21 lety 11. září 2001 se odehrál jeden z největších podvodů v historii, v jehož důsledku zemřelo pár milionů lidí. Útok na VTC, z něhož byla viněna banda muslimských amatérů, která neměla absolutně žádnou schopnost něco takového dokázat, byl zinscenovaný tajnýma službama Spojených států a Izraele. Okamžitě se rozjela jedna z největších dezinformačních kampaní všech dob, na níž se podílela média celého světa. O 21 let později tu máme podobné kampaně ohledně covidu, nevakcín a ukronacizmu. Dnes už většina lidí chápe, že útok na VTC, běžně známý jako 9-11, neměl na svědomí Osama bin Laden, ale halo se nám v každém detailu, jinže to už je trochu pozdě. Dobré by bylo, kdyby se z toho lidi aspoň poučili a neskákali na další podvody jako covid, ale bohužel víme, jak to dopadlo. Nebudu psát o tom, kdo přesně měl v roce 2001 v čem prsty, o tom byla napsaná spousta knížek a většina lidí o tom má nějakou hrubou představu. Podstatné je to, že o největší události své doby nám vlády a médiál hali 24 hodin denně. Lži byly záměrné a koordinované, a převážně nám o tom lžou dodnes, ačkoliv uším to skoro nikdo nevěří. Jaká byla pointa téhle operace? Za prvé, pořádně vyděsit lidi, čímž jsou ovladatelnější a podajnější. Za druhé, využít situace k omezení práv a svobod lidí. A za třetí, Geopolitické změny ve prospěch stojených států a Izraele. Třetí bod je komplexní. Údálost vedla k mnoha válkám, například Afghánistán, ale zanedlouho se válčilo všude možně. Válka je ohromný biznis a v mnoha ohledech. Jednak samozřejmě pro vojenský průmysl, ale ušáci z toho vždycky vyždímají nějakou levnou ropu, v případě Afghánistánu heroin a podobně. Další cíl je rozvrátit prosperující země, které nechtěly hrát podle pravidel Spojených států, což byla jedna z hlavních motivací v Iráku a třeba Libii, jelikož Sadám a Kadáfi už nechtěli hrát eurodolarový monopoly. USA nestrpí konkurenci. Zatímco se tyhle věci dějí v nepřátelských zemích, dopad na kolektivní záchod je takovej, že se sice po nikomu moc nehází bomby, jen trochu a občas, ale lidem se seberou práva a svobody, zakáže se jim všechno možný a zabaví se tu a tam nějaký ten majetek, ale to hlavní je udržovat všechny v permanentním strachu, že se každou chvíli může zase stát něco hrozného nebo ještě horšího. Tenhle vzorec se neustále opakuje. Což by logicky mělo vést k tomu, že si toho lidi všimnou a poučí se z toho, ale moc se to neděje. Lidi pořád věří lžím těch samých lhářů. Výsledkem 9.11 byla permanentní nikdy nekončící hrozma terorismu, pod jejich záminkou si mohly vlády dělat s lidma prakticky cokoliv. Na podporu tohoto narrativu byly inscenovány další události, jako bombové útoky na madrické vlaky 11.3.2004 nebo teroristické útoky v Londýně 7.7.2005. Když budete jakoukoliv takovou událost zkoumat do detailu, budete v mediální verzi nacházet jednu nesrovnalost za druhou, a pokusy médií ty nesrovnalosti vysvětlit jsou často tak ubohý, že z toho zůstává rozum stát. Že nám lžou o událostech, které sami zinscenovali, je samozřejmé, ale oni nám lžou i o těch, které se staly nějakým nedopatřením. Lžou nám v podstatě ovšem. Dobře si pamatuji, jak se lhalo v souvislosti s explozí na vrtné plošině Deepwater Horizon 20. dubna 2010. Četl jsem tenká články Mata Simonce, který přinášel informace o tom, co se na dně Mexického zálivu opravdu stalo a jak média lžou. Když najednou přišla zpráva, že se Simons utopil ve vlastní vaně. Bylo fakt těžké uvěřit, že to byla nějaká zvláštní náhoda. Další zajímavou událostí, kterou jsem detailně sledoval spoustu měsíců, bylo zemětřesení a tsunami ve Fukushimě 11. března 2011 a jejich následky. Prestitutky v pevních dnech šířily paniku, protože to je vždycky dobrá zábava. V důsledku čehož lidi vykoupili jodové tablety po celém světě během dvou dnů. A pravděpodobně to do sebe spousta lidí spala ačkoliv v tu chvíli ještě nebylo možné, aby se k ním radiace dostala. Nicméně později, když se situace ve Fukushimě zhoršovalo a radiace se šířila po celém světě, v médiích už o tom naopak nebylo ani slovo. Situace ve Fukushimě se dlouho vyvíjela jen k horšímu, nebo se spíš postupně zjišťovalo, že je situace horší, než se myslelo. Trvalo hodně dlouho, než se přiznalo, že se reaktory roztekly hned na začátku a radiace se nekontrolovaně šíří a nikdo to nemá jak zastavit, protože se k těm reaktorům nikdo nemůže dostat. Většina lidí o tom nejspíš ani nikdy neslyšela. V měsících po katastrofě pár jedinců naměřilo vysoké hodnoty radiace jak v Americe, tak v Evropě, ale vlády nic takového nedělaly, informace z alternativních médií popírali a spolu s prestitutkama tvrdili, že je všechno OK. Prostě všichni lhali, jako vždy. V následujících letech se odehrály další teroristické útoky v uvozovkách, teroristické útoky, jako střelba v Kyně v Auroře v Kolorédu v roce 2012, střelba na základní škole Sandy Hook v roce 2012 nebo bomby v bostonském maratonu nebo při bostonském maratonu v roce 2013. Ve všech a mnoha dalších podobných případech se tvrzení médií značně rozcházela s výpověďmi svědků a média často měnila svoje lži podle vyvíjející se situace. Svědci obvykle viděli víc střelců, než okolika mluvili prostitutky a některá tvrzení médií byla až tajně nesmyslná. Samozřejmě lhaní nezačalo 9.11. Jen nabralo větší obrátky. Bylo tu Vako v roce 1993, Oklahoma City Bombing 1995, Masakr v Kolumbii High School v roce 1999 a spousta dalších. Ve všech případech oficiální verze události nedávaly žádný smysl a odporovaly známým faktům, stejně jako u 9.11. a současného covid podvodu. Ovšem se lhalo. Kdo tyhle události studuje ví, že stopy nějakou náhodou vždycky vedou k organizacím jako CIA, FBI, NSA, MI5, MI6, SAS, Mossad a dalším. Dopadení teroristi jsou často nastačení jednou z těchto organizací a někdy v celém incidentu nehrajou skoro žádnou roli, jen tam jsou nastačeny, aby je statečná FBI nebo nějaká jiná banda lhářů a manipulátorů mohla chytit. Věrohodnost pohádek v médiích o terorismu je často opravdu minimální – Stačí si vzpomenout na Nigerijce, který se údajně v roce 2009 pokusil vyhodit letadlo do vzduchu, nebo kam se vyhazují věci, které už ve vzduchu jsou. Bombou, kterou měl schovanou ve spodkách, týpek vůbec nevěděl, která by je. Na letiště ho někdo přivedl jako nesvéprávného panáka. Asi nejslavnější případ obětního beránka je Lee Harvey Oswald, který podle očitých svědků v době zastřelení Kennedyho ani nebyl na místě, odkud mohl střílet. Aby se to neprovalilo, pro jistotu ho zabili taky. Lži a podvody od rána do večera. Proč těm lahářům vůbec někdo věří? Orchestrátoři veřejných atrakcí jako 9.11. rádi hrají se symbolikou a číslama. Není náhodou, že 9.11. je číslo, které v Americe vytáčíte, když voláte policii. Zvláštních náhod. Je tu víc. Zmíněné bombové útoky v Madridu byly 11.3. Stejný datum padnul na Fukušimu. Co se ještě stalo 11.3.? VHO vyhlásila COVID pandemii v roce 2020. Zajímavá jsou také data 19. a 20. dubna. Vako, 19. dubna 1993. Oklahoma City Bombing, 19. dubna 1995. Kolumbín, 20. dubna 1999. Deepwater Horizon, 20. dubna 2010. 20. duben je mimochodem den narození Hitlera. Nechám na každém, aby zvážil, jak hodně chce věřit na náhody. Pointa je, že o všech těch událostech nám vlády a média předkládali lži někdy až gigantických proporcí. O všech traumatických událostech nám vždycky lžou, vždycky šíří strach a paniku. Téměř vždycky to vede k nějaké destrukci a omezování svobod. Před dvěma a půl lety nastalo největší divadlo od 9.11. A další podvod nepochopitelných rozměrů. 20 let nás strašili neviditelnou hrozbou terorismu, a teď nás straší neviditelnou hrozbou viru. Šance, že vás zabije terorista je asi tak stejně velká jako šance, že vám ukousne hlavu medvěd. Nevadí. Stejně tak nevadí, že virus, který vás ohrožuje 24 hodin denně, pokud si nenasadíte pracovní respirátor, nikdo nikdy neviděl. Hlavně se všichni bojte a vzdejte se svojí svobody. Lidi se za těch 21 let bohužel vůbec nic nepoučili. Kdy si konečně přestanou nechávat se na hlavu a pošlou vlády i s jejich prestitutkama do hajzlu? Následující komentář vyšel na Kaťuša Org a jeho překlad přinesl zvědavec. Říše roztahuje křídla. Globalisté přikryli Anglii oponou a připravují válečný stav v houstnoucí Evropě. Hlavní historický protivník Ruska Velká Británie se rozhodl pro premiérku. Mezi rusofobního hlupáka s nejasnou pověstí, fobika z migrantů a Číňana a dosadili trusovou. Kromě toho se tak stalo navzdory šoku lidí nejen v Británii, ale i na západě. Ti začínají chápat, že jsou pod záminkou války s Ruskem odsouzeni k chudobě a otroctví. Začínají chápat a vycházejí protestovat, ale po dvou letech zbabilosti a patřičného výcviku s nimi nikdo nebude vážně jednat. V Británii a Německu se hovoří o zapojení armády do potlačování nepokojů zbytek nebude následovat a po horské zimě tam konečně spadne demokratická opona a vše se vrátí do základního nastavení 30. let, neboť říše báječného nového světa roztáhne křídla. A do té doby musíme obstát a zvítězit, protože svět opět nemá jinou naději než Rusko. Dnes došlo k další přelomové události – Poprvé v Británii bude premiérem hlupák, kterého zcela řídí a kontrolují nadkontinentální elity. A pokud jde o duševní způsobilost, není to náš názor, ale oprávněná diagnóza, kterou ji udělili její spoluobčané potom, co podpořila zákaz bílých spisovatelů na univerzitách kvůli rasismu. Řeč je o Lise Trusové která byla povýšena na premiérku, tedy de facto hlavu státu. Abychom si ujasnili, kdo je tato mladá dáma. Uvádíme životopis od autora knihy Závtra Alexeje Ivanova. Elizabeth Mary Listrusová se narodila před 640 lety v Oxfordu v rodině trockistických členů kampaně za jaderné ozbrojení CND. Byla také levicovou pacifistkou na Oxfordské univerzitě, vedla buňku mladých liberálů. Poté se snažila udělat kariéru v liberálních demokratech, kteří byli součástí liberální internacionály. Nevyšlo to? Přešla do konzervativní strany. Pracovala na různých pozicích v nadnárodních společnostech Shell a Cable and Wirers. Pravidelně neúspěšná ve volbách. Nakonec byla v roce 2010 zvolena do dolní sněmovny. V následujícím roce založila libertariánskou stranu Free Enterprise Group. Podávala nejrůznější petice, snažila se získat publicitu, kde se dalo. Další kariéra od září 2012 mimořádně aktivního blázna, parlamentní asistentka státního tajemníka pro vzdělávání, ministrně životního prostředí, potravinářství a venkova, ministrně spravedlnosti, lord kancléř, hlavní tajemnice ministerstva financí, ministrně zahraničního obchodu, předsedkyně rady pro obchod spojeného království, ministrně pro ženy a rovné příležitosti. Dne 15. 9. 2021 je tato žena s mnoha funkcemi jmenována ministrní zahraničí Spojeného království ve druhé vládě Borise Johnsona. Stojí za to dodat, že Trusová byla během svého působení na britském ministerstvu zemědělství a ministerstvu spravedlnosti, zapletena do skandálů spojených s nekompetentností a její působení na ministerstvu školství bylo poznamenáno legendárními zákazy vstupu na univerzity bílým spisovatelům a bílým filozofům kvůli rasismu. Obecně je tato mladá dáma tak tvrdá profesionálka, že i naše Golikova v jejím světle vypadá téměř jako amatérka, ideologický rusofob, který je přesvědčen, že právě existence Ruska brání LGBT lidem, aby byli na západě šťastní jako zelení, je skutečně diagnóza. A její výroky by se v podstatě daly tesat. Británie nikdy neuzná ruskou svrchovanost nad Voroněží a Rostovem. Měl jsem obavy, ale ne deprese. Jsem nenapravitelná optimistka. Byla jsem připravena Sergeji Lavrovovi vynadat a jsem připravena vyzvat Putina k přímému rozhovoru za účasti velkých zemí, jako je Indie, Indonésie, půjdu na summit G20 a pozvu ho na rozhovor. Nebudeme mít klid, dokud nebude ruská ekonomika zničena. Ženy by neměly být příliš háklivé, pokud jde o vydělávání peněz. Ekonomika a finance jsou pro ženy poslední hranicí, je to poslední věc, kterou dobudou, protože základem moci je kontrola financí. Myslím, že použití jaderných zbraní je důležitou odpovědností předsedy vlády. Jsem připravena stisknout jaderný knoflík. Vždy mluvím jasně a srozumitelně, protože lidé jsou unaveni z politiků, kteří toho naznačují příliš mnoho mezi Musím přiznat, že pizzu nemám ráda. Miluji ji. A jsem ochotna udělat cokoliv, abych dostala aspoň kousek. Britům ani Evropanům obecně není do smíchu. Ve Velké Británii si občané nebudou smět vařit jídlo do 20. hodiny a hospody budou otevřeny pouze do 21. Pračky a myčky a trouby budou zakázány od 14. do 20. hodiny. Hospody budou muset zhasnout ve 21 hodin a poslední objednávky se budou přijímat ve 20.30. Zde je uveden odkaz na článek, ze kterého autoři čerpají. To je poznámka editora. Kromě toho podle Make United Kingdom Federace britských továren 13% továrny zkrátilo pracovní dobu nebo se vyhýbají špičkám, zatímco 7% zastavuje výrobu na delší dobu. Navíc se země připravuje na válku s vlastními lidmi. Očekávané vření Evropanů na sociálních sítích se počátkem podzimu rozlilo do ulic a opět zrušilo celou západní sociologii. Ukázalo se, že ne všichni tam byli ochotni tolerovat a platit za válku na Ukrajině a vlastně i za zotročení Evropanů, ale pouze menšina na úrovni aktivistů, stoupenců. Od úchylů feministek a trockistů různého ražení až po zelené. Na jaře, na pozadí likvidace koronaviru a příběhů o tom, že vše bude snadné a jednoduché, teď bohatá Evropa potrestá chudé Rusko, byli Evropané poměrně lojální k tomu, co se děje na tzv. Ukrajině. V létě se však ukázalo, že nejenže byli opět podvedeni, ale že byli milováni tím nejzvrácenějším způsobem, protože ke covidovým omezením se přidala hrozba, že kvůli opičím neštovicím budou zase všichni zavřeni a ekonomika se nejenže nevrátila k růstu, ale propadla se až na dno a na to všechno doplatí obyčejní měšťané. Nakonec, až zaplatí za konfrontaci s Ruskem, budou nahnáni zpět do stání. Evropané se s tím nechtěli smířit a zahájili obvyklé protesty. Hospodářská krize vyvolala na Slovensku politickou krizi. Předseda vlády Eduard Heger dnes oznámil rozpuštění vládní koalice. Jeho prohlášení citoval slovenský rozhlas. Německo zuří. Den předtím vyšli obyvatelé Kolína nad Rýnem podpořit Rusko. Asi 400 protestujících pochodovalo ulicemi s ruskými vlajkami za zvuků bubnů. Požadovali, aby německé úřady zrušily sankce uvalené na Rusko, spustili Nord Stream 2 a přestali dodávat zbraně na Ukrajinu. Hesla aktivistů obsahovala také následující. Pryč se škodlivými sankcemi. A proti rozšiřování NATO na východ. Ještě předtím, 1. září, Mark Bernard, člen Výboru pro energetiku a ochranu klimatu Spolkového sněmu za stranu Alternativa pro Německo, upozornil, že by tento měsíc mohlo dojít k velkým demonstracím kvůli energetické krizi v Německu. Podle jeho názoru byl nárůst cen v Německu způsoben dlouholetou nepromyšlenou vládní politikou a současná situace jej jen zhoršila. Koncem srpna oznámila německá pravicová opoziční Alternativa pro Německo, že 8. října plánuje v Berlíně uspořádat velké schromáždění, na němž bude požadovat, aby německé úřady spustili plynovod Nord Stream 2. V sobotu 3. září večer se na Václavském náměstí v Praze konalo protivládní schromáždění, kterého se zúčastnilo asi 70 tisíc lidí. Na protestu se sešli zástupci organizací, politických stran a občanů, kteří nesouhlasí se současnou politikou České republiky a požadují její změnu. Češi vyšli z hesly proti EU, NATO, premiéru Petru Fialovi a zelené ekonomice pro Evropu. V Amsterdamu vyšli na náměstí stovky demonstrantů, aby protestovali proti vládě a politice nizozemského premiéra Marka Ruteho. Protestující požadovali zrušení sankcí a zprovoznění plynovodu Nord Stream 2. Protestující křičeli pryč s kabinetem premiéra Ruteho. V Paříži se konaly celosvětové protesty kvůli nespokojenosti s politikou francouzského lídra Emmanuela Macrona – Pařížané skandovali pryč s prezidentem. V Belgii, Francii a Nizozemsku pokračují stávky zemědělců, kteří jsou na pokraji bankrotu, zatímco v Itálii začali občané pálit své účty za veřejné služby poté, co byly tarify strojnásobeny. Na podzim se na protesty připravuje také Rakousko. Hermel Kikl, předseda rakouských svobodných, v roce 2020 stála 1 megawatt hodina elektřiny 33 eur. V roce 2022 v polovině srpna 562 eur. To je obrovský nárůst. Kdo by to měl zaplatit? Říkají nám, buďte prosím trpěliví, co je to za výzvu? Je to cena za mír a svobodu? Ne, je to cena, kterou musíme platit za nezodpovědné a hloupé politiky. Zdá se, že vrchol protestů se očekává v říjnu, listopadu a bude to tak. Osvícení Evropané ne, svrhnou nežádoucí politiky, ale pak se stala další událost, kterou jsme očekávali a předvídali už v lednu na pozadí kanadských Freedom konvoj. Západ konečně odhodil masku a sundal rukavičky. Veškerá jeho propagovaná svoboda slova názorů, Schromažďování a další demokracie byla pro zbytečnost zrušena. Ukázalo se, že právě tam jsou ti, kteří mají více práv než nadnárodní korporace, jejich hračkářští politici a menšiny. Tedy všichni ti, kterým říkáme globalisté. Pro zbylých 90 plus procent je připravena diktatura ve stylu nacistického Německa. Od 1. října tedy budou v ulicích Německa hlídkovat vojenské hlídky, oznámila to německá ministrině obrany Christine Lambrechtová. Zatím není známo, zda budou použita obrněná vozidla. Záminkou je zabránit nepokojům. Podle denníku The Times je policie ve Velké Británii připravena na nárůst kriminality a narušení pořádku během letošní zimy. Spravodajské služby již začaly připravovat nouzové plány pro nepředvídané události. Policejní útvary se v současné době zabývají nouzovým plánováním pro případ, že by se miliony domácností ocitly ve finanční tísni. Podobné přípravy probíhají na celém kontinentu a jde o udržení jednotlivých vlád u moci za každou cenu. Nepřítel musí být rozdělen, zlomen, zotročen a zbaven možnosti vzpoury. A proto se nepřesně říká, že Evropu čeká chladná zima. Zima tam bude velmi horká. Ale neměli bychom se příliš těšit. Kolí nad Rýnem a Paříž nejsou Doněck a neumějí bojovat na život a na smrt, třeba i proti celému světu nenadarmo byli Evropané tolik let kastrováni a byla jim štěpována tolerance, to jest absence reakce. To znamená, že na jaře Nová říše konečně roztáhne křídla a rozptýlí poslední pochybnosti o tom, za koho a za co bojuje. Proto bude cena našeho současného vítězství několikanásobně vyšší. Tím, že obstojíme a zvítězíme, dáme světu opět šanci do budoucna prohrajeme a antikristův Brave New World se stane skutečností, kde klauny ve vládě nahradí blázni, kteří pomalu, ale jistě vyřídí ty, kdo jsou připraveni se postavit. A teď Defens a Josef Vohnout. My máme správný názor založený na datech. Nejnovější hit propagandy v dokazování správnosti a oprávněnosti oficiálních názorů spočívá v tvrzení, že byly vytvořeny pomocí vědeckých postupů založených na datové analýze. Všechno bylo přesně vědecky změřeno, hozeno do grafu a výsledkem nutně musí být naprosto nepopiratelná pravda, kterou zostudíme všechny dezinformátory. Jak si pamětníci dobře vzpomínají, tato metoda, představovaná legendárním Janem Kulajtem, slavila obrovský úspěch při sestavování mimořádných opatření proti šíření covidu. Data jasně ukazují pravdu. Poté, co se heslo Leš není názor v masách neuchytilo a jeho použití slábne, byl proveden další pokus s bojem s dezinformacemi. Bohužel z toho, jak elfí uši tračila snaha cenzurovat, a zakazovat opoziční názory, tak to tedy nějak polevuje, protože lidé si díky zákazům začali těchto zdrojů více všímat. Boj s nepohodlnými autory se tak přesunuje do šedé zóny trestních oznámení a tahání po soudech. A pro náš lid tu máme nový hit. Naše názory jsou založeny na přesných vědeckých datech, zní to jako rozumný přístup. Máme jasná data a z toho plyne naprosto jasný závěr. Když se voda zahřeje na 100 stupňů, tak bude při normálním tlaku vařit. Kdo tvrdí něco jiného, tak nemůže mluvit pravdu, nebo to nějak šidí. Tudíž vědci spočetli, vědci dokázali a je nad slunce jasnější, co si zdat dovolit. Jenže pes je zakopán právě v tom dovození nebo odvození neboli výkladu dat. Například dneska populární téma teplota v místnosti. Marie Antoaneta Pekarová, třímající v rukou digitální teploměr čínské výroby přesně změří, že teplota v místnosti je 17,945 stupně Celsia z těchto dat naprosto vědecky odvodí, že taková teplota je přijatelná pro práci v kanceláři a stanoví ji jako výzkumem ověřenou hranici teploty pro boj s nepřátelským plynem. Autor tohoto článku si na základě stejného údaje dovodí, že je to zatracená zima, ve kterému prochladnou prsty při psaní na klávesnici a takovou teplotu v pracovní místnosti odskáče nachlazením. Přestože oba máme stejná data, tak na základě jejich výkladu docházíme k naprosto odlišným či dokonce protikladným závěrům. Výklad dat je z principu věci založený na subjektivitě. S onou subjektivitou se také pojí otázka, s čím data porovnat, aby měla vypovídající hodnotu. Ony legendární, rekordní úterní počty pozitivních proti sobotě z minulého týdne byla také oblíbená praxe. Která účelově dokazovala ony tzv. pravdy. Jak získáme data? Samozřejmě, výklad údajů, včetně jeho zaměření podle osobních přání a potřeb, představuje poměrně malou překážku objektivitě, která se dá do určité míry omezit. Nicméně pozornost je třeba zaměřit na způsob získávání dat, a to pominu otázku, zda samotným měřením neměníme stav měřené soustavy. Jestliže když studený teploměr ponořím do horké vody, tak ji trochu schladím, a mnou získaná informace tak není správná. Jde tedy o to, jakým způsobem budou data získávána. Krásně to bylo vidět právě v době covidové. Čísla falšovat nebo přímo měnit nebylo nutné, protože postup jejich získávání nebyl jasně daný. Krásně to provalil svého času soudruh ministr Blatný, který přímo uvedl, že i člověk mrtvý na selhání srdce, pokud měl pozitivní test, tak byl zařazen do kolonky oběť covidu. Kdyby se takto zacházelo například s rýmou, tak zjistíte, že není horší metli lidstva než právě ona zhoubná rýma. Takže na základě těchto dat o horách mrtvých, umírajících a přeplněných nemocnicích se společnosti ordinoval strach a hrůza. Občas sice nějaký ten nezodpovědný dezinformátor natočil prázdná lůžka ve specializovaných nemocnicích, ale to rychle napravili orgány činné v trestním řízení praktickou lekcí o pravdě v žurnalistice. Nějak v tom na datech založeném názorování zapadl na datech založený názor, že jibky jsou využívané pořád stejně a celá hysterie okolo přeplněnosti není tak zcela přesná. Nemluvě o tom, že se předpisy dělalo maximum, aby se práce zdravotnímu personálu značně stěžovala a bylo potřeba stále více a více lidí. Vláda pak následně pod tlakem nařizovala jednu pitomost za druhou. Kdyby vláda nedělala nic a média o viru nepsala, tak je po pandemii a ani si viru nevšimnete. Vystrašené lidi klepající se hrůzou z neznámého děsu pak skolilo kde co, což vedlo k destruktivní spirále ovlivňující data. Názor založený na datech v praxi Nádhernou ukázkou názoru založeného na datech a jeho aplikaci v praxi je boj s klimatickou změnou. Záměrně se používá termín cizí, protože boj se změnou podnebí už tak nevyzní. To je taky jedna z pěkných propagandistických fint, která si zaslouží pozornost přejmenovávání běžných jevů cizími slovy nebo novými termíny. Klimatičtí bojovníci čiperně vyskakují s nádherně zbarvenými grafy, křivkami směřujícími k apokalypse a celkovému zániku. Je to názor založený na datech? Ano, jenže podnebí planety se mění v cyklech v časových období tak dlouhých, že uniká lidské představivosti. Neumíme předpovědět počasí za týden, ale přesně víme, jak bude za 30 let. Je to stejné jako dělat si daty podložený názor na základě teploty v dubnu, kdy podezřele začala růst a v červenci už byla hodně vysoká. Z toho s naprosto logickou neochvějností plyne, že v lednu budeme moci na ulici venkovní teplotou vařit vodu. Za stejně maličkého výseku dat se snažíme odhadnout, co bude za mnoho let. Všimli jste si, že soudruzi dříve klimatické změně říkali globální oteplování. Co pak asi museli provést lovci mamutů ve verčách s kopčemem, že rostály ledovce? kde se vlastně vzal názor nebo závěr, že oteplení světa znamená zkázu? Neukazuje nám například děje prava, že po oteplení nastal rozkvět civilizací, vzdělanosti, řemesel, obchodu a obecně rozmach lidské společnosti. Když jsme u těch apokalyptických zítřků, kdo pak si dneska ještě vzpomene na Malthuse? Krásně vědecky vše spočetl a jeho ponuré vidiny budoucnosti měly poměrně široký ohlas, také v moderní literatuře i filmu. Kdo pak naopak předvídal, že Evropa bude mít problém s klesající porodností a dokonce s prostou obnovou populace? Populace narostla do rozměrů, které si Maldhus ani neuměl představit, a přesto v hustě zalidněné Evropě se masově hladem neumírá. A v porovnání s jeho časy i ta bída není až tak kritická, tedy pokud nedotáhneme do konce zelený úděl. Inspirace k němu přišla od soudruha Marxe, který naprosto vědecky spočetl nadhodnotu. Její rozdělení mezi vykořišťované dělníky měl zvýšit jejich blahobyt v celku prostou úvahou, že si víc vydělají, více si užijí. Praktickou aplikaci jsme zažívali 40 let a nyní díky zelenému komunismu si to zřejmě zopakujeme, protože jsme nedávali dost pozor. Data jsou náš koníček. Další takovou krásnou ukázkou datových myslitelů jsou sankce proti Rusku. Data nám jasně ukazovala, že Rusko má nízký hrubý národní produkt a proto sankce musí nutně zasáhnout velmi citlivě. Sankční politika byla založena na prosté úvaze, že zmíněné HDP představuje souhen všech obchodních vazeb, hospodářských a zdrojových faktorů v jednom přehledném čísle. Z toho se logicky odvodilo, že pokud má Evropská unie vyšší HDP než Rusko, tak za použití ekonomických sankcí dojde sice k úbytku na obou stranách, ale Evropu to bude bolet o hodně méně. Máme větší HDP, takže když umažeme, tak si jenom dáme svetry, to rusové zemřou hladem. Jenže chyba lávky. Něco se zadrhlo, zřejmě data nebyla tak zcela správně vyložena. Promyšlenost sankcí ukázal čas. Sankce, které více poškodí toho, kdo uvaluje, je taková zřejmě na datech založená inovace. Jsme v situaci restauratéra prodávajícího drahé jídlo, co se vysmíval chudobě dodavatele surovin, a ten mu za jeho posměšky ustřihl dodávky. K tématu sankcí se veřejnost vyjádřila celkem jasně i bez dat. V Praze proběhla na české poměry značně početná demonstrace, která ukazuje, že nás ty sankce také zasáhly a nezrovna málo. Troufnu si tvrdit, že tak obrovskou demonstraci, svolanou do té doby víceméně politicky okrajovými proudy, jsme tu ještě neměli. Premier Fiala se svým neocenitelným šarmem mokrého hadru a na smysl pro realitu přilil olej do ohně tím, že demonstrantům sdělil, že jsou nepřátelé státu. Čím se utvrdil v tom, že na ně stát kašle a nemají v něm hledat oporu, tento stav ztráty sociálního charizmatu pravděpodobně u státu vede k zániku. Svět je kapku složitější na datovou analýzu. Zádrhelem, na který se u podobných odvážných propagandistických tvrzení narazí, je prostý fakt složitosti světa. Pouhý úzký výsek dat, který je schopna pojmout lidská mysl i sebechytřejšího jedince, nemá možnost plně vystihnout komplex a složitost vazeb souca kolem člověka. Jako příklad stačí uvést tisícileté bádání o odpovědi nad prostou otázkou po smyslu existence světa a úlohy člověka v něm. Problém je v tom, že skutečnost je natolik mnohovrstevná, že ji byť obrovským množstvím dat nelze postihnout v její celé rozlehlosti. Je to vidět třeba i v běžné mluvě, kdy se používají obecná slova bez zřetelného a přesného vymezení a to ani nemusím mířit moc vysoko k pojmům, jako je bytí nebo bůh, ale stačí poukázat na slova jako strom, keř, zvíře či rozlišení, co je ovoce a zelenina nebo zájmeno já. Souhrn vlastností a souvislostí všech jevů postihnout nelze, tak jako nelze dobrat se absolutní pravdy. Data jsou určitě užitečná věc a bez nich to rozhodování vypadá ještě hůř, ale nenahradí zkušenosti a léta ověřenou praxi, které se říká tradice. Z výkladu dat s následným použitím je nezbytné přistupovat velmi obezřetně, zejména ve společenských vědách či v aplikaci závěrů na celou společnost. A následuje i nadhled Live. Antivaxeři jdou ruku v ruce s ruskými šváby. Tak se stále častěji z úst našich vládních politiků a občas i opozičních také z těch nejvíce pravdu přinášejících médií dozvídáme, že všichni ti, kteří se odmítají nechat očkovat pseudovakcínami na jakýsi COVID, jsou automaticky příznivci Putina, potažmo v důsledku toho i euroskeptiky a komunisty. Přestože by o tom šlo samozřejmě polemizovat, ve skutečnosti to je částečně pravda. Čím to však je? Samotná Evropská unie je již od počátku společným projektem idealistů a ideologů posvěceným globalisty a nadnárodními korporacemi. Ty, jak je většině přemýšlivým lidem známo, ovládají skutečné globální elity a nejbohatší rodiny. Díky tomu mají vliv na veškeré dění na světě, protože peníze jsou skutečně nejuniverzálnější nástroj, kterým lze ovlivňovat dění na světě. Slouží ke všemu, co si lze představit. Takže také k vytváření strachu, krizí, pandemí, válkám prostě není oblast, ve které by peníze a jejich vliv absentovaly. Samozřejmě třeba si uvědomit, že stejné skupině patří i absolutní většina médií a politiků, kteří jsou opět pomocí peněz korumpováni a ovládáni. Nepředstavujme si nějaké předávání obálek, ono často stačí přislíbení postu v nějaké organizaci, zajišťující solidní příjmy do konce života. Třeba fialu si lze představit na postu místopředsedy Evropské komise. Jak se na něj už nyní třese. Tedy pokud se dotyčný člověk nevzepře a neotočí, i s tím si však média a elity poradí. A když je nejhůř, nehod se na světě děje denně tolik, že jedna navíc celku v klidu zapadne. A může jít o nejbohatšího Čecha, člena rodiny amerického prezidenta a významných senátorů, či o proslulého kritika režimu. Podobně jsou odklízeni ti, kteří pro elity pracovali, ale byli přichyceni při něčem velmi nevhodném. Takový Epstein by mohl vyprávět, kdyby se mu do cesty nepřipletla klika. Vraťme se k prostým lidem. Jejich postoj k čemukoliv silně upravují média. Moc je veliká a zasahují do životů všech generací. U těch mladších prošlých výchovou liberálního školství, kdysi pro změnu socialistického, je výplach mozku už započat v mládí a v dospělosti už jsou zvyklí jít se stádem skutečných osobností s vlastním názorem je vychováváno záměrně málo. Děti jsou učeny k odpovědnosti a disciplíně. Množství zákazů a příkazů se zvyšuje s přiblížením se dospělosti a rebelové jsou vytlačováni na pokraj společenství. Přitom právě z nich se později vytváří prostředí pro lidi schopné inovací, protože nejsou ochotni spokojit se životem v systému. De facto po celou svou existenci a dokud mají energii, se věnují boji s ním a hledáním své paralelní cesty s vlastními pravidly. Jistě, část zákonů je třeba dodržovat. Bohužel převažují ty, které jsou především restrikcí lidské vynalézavosti a destrukcí jedinečnosti. Pro příklad můžeme sáhnout k daňovým a dopravním zákonům, které dělají z lidí idioty. Daně jsou okrádáním šikovných a pracovitých a zároveň zvýhodňováním méně schopných, líných a případně slouží k obohacování výběrčích, proto jsou tak vysoké. Dopravní pravidla jsou často nesmyslně založena na ochraně nešikovných, zatímco neexistuje možnost pro zkušené a schopné chovat se přirozeně. Zde bude plno lidí oponovat, ani nepopíráme potřebu jistá pravidla mít, ale proč by mi měl někdo za každou cenu chtít zachraňovat život, když já o to nestojím? Tím jsou myšleny například bezpečnostní pásy, elektronické nesmysly a asistenční systémy, idioticky nastavené rychlostní limity a tak dále. Jak jsme ji řekli? Rebelové často patří k významné části lidstva posunujícího vpřed. Najdete se ve všech sférách, tedy i ve vědě, medicíně, technologickém vývoji. Také mezi normálními lidmi. Právě to rebelství způsobuje vyčlenění zdavu. Rebelové jsou jen neradí jeho součástí, takže když média a s nimi politici, o nich se ví, že jsou prolhaná a tendenčně jednající tvrdí dlouhodobě, co si o potřebě žít v EU, začnou se nespokojeni zabývat hledáním pravdy. To je natolik šokující, že není daleko k tomu souznít s dalšími kritiky EU, což jsou momentálně především rusové ze zemí EU Maďaři, Poláci a Bulhaři, Poláci však dlouhodobě inklinují ke Spojeným státům, což pro nás není nijak ideální partner a je otázkou pro koho ano. A když nakonec vnímáme hloupost bruselské enklávy úředníků a jejich podporující vlády u nás, musíme logicky preferovat někoho jiného. A protože zároveň nevěříme dalšímu lhaní kolem Ukrajiny, protože ji preferují opět stejné osoby a média jako EU, logicky vyplývá jistá sympatie k Rusku. Při dalším zapojení logiky týkající se nerostných zdrojů a závislosti na nich je poté očekávatelné, že tleskající europoslance při schválení sankcí v podobě konce odběru ruského plynu považujeme za idioty, neschopné vnímat realitu. Prokázaný nacismus bojící na Ukrajině a jeho šíření k nám při migraci už jsou jen dobarvením vnímání situace, kdy z našich peněz naše vláda financuje proamerický hroutící se režim, aniž by se na to někoho ptala. O covidu už se mnohé napsalo a propaganda, která z něj udělala mantru a nástroj elit, není třeba se rozepisovat. Stále více důkazů svědčí o obrovském špinavém a životu nebezpečném biznisu, který zasáhl negativně celé lidstvo. Ten, kdo ho prosazuje a podporuje, je opět zločincem. A protože jde o ty samé lidi jako propagátory EU, sankcí vůči Rusku a mediální hvězdy podporované pravdomluvnými novináři, nelze se divit, že rebeli spojuje zase pro změnu odpor k jimi protěžovaným skutečnostem. Ano, jsme euroskeptici, antivaxeři a Rusko považujeme za bližší než historicky agresivní a proslovany tedy i Čechy nebezpečné Německo ovládající Evropskou unii. To vše i přes uvědomění si specifik spojených s odlišností života v Rusku, Sice to není automatické a u každého, nicméně má to svou logiku. Proto u nás neuvidíte covid pas, ukrajinskou či unijní vlajku, nevolíme piráty, zelené topku a další poskoky elit. Budeme s nimi rádi spolupracovat, ale nese jim podřizovat. Teď mám před sebou parlamentní listy, ve kterých titulek hlásá, na vnitru se psali komunikační strategii k Ukrajině. Má tam být i návod, jak nakládat s dezinformátory. Vláda prostřednictvím ministerstva vnitra připravila strategii, jak by měli politici mluvit k lidem o válce na Ukrajině a o jejich dopadech na Česko. Resort pod vedením Víta Rakušana, ze stanu samozřejmě, píše, že Česko je nyní v předposledním nejhorším scénáři, kdy radikálové a populisté, pravděpodobně podporovaní z Ruska, šíří poplašné zprávy, vyhrožují a zneužívají současné problémy ke svým cílům. Politici i složky státu dostali podle seznam zpráv ve strategii mimo jiné pokyny, jak z dezinformátory naložit. Speciální komunikační kampaň ministerstva vnitra má podle zjištění seznam zpráv za cíl uklidnit české obyvatele, kteří jsou prý vystrašení. Češi se podle Rakušanova ministerstva bojí kvůli energetické krizi, možná jaderné katastrofě v záporské jaderné elektrárně, nebo jsou prý vystrašení s lidí utíkajících před válkou. Interní návrhy kampaně sestavené krizovým informačním týmem, který se má skládat z analytiků, specialistů na komunikaci a odborníků na dezinformace, mají nabízet komunikační strategie, jež zajistí například to, aby se lidé nezačali obracet proti Ukrajině či politikům i jednotlivým složkám státu doporučují, jak zakročit v boji proti dezinformátorům a manipulátorům. Ve strategii s názvem Nebát se a nenaletět zaznívá, že Česko je na čtvrtém nejhorším scénáři zpěti a že je nutné rázně zasáhnout, jelikož radikálové a populisté pravděpodobně podporovaní z Ruska šíří poplašné zprávy, vyhrožují a zneužívají současné problémy ke svým cílům. Politici prý nyní musí k lidem mluvit jednotně, zatímco další složky státu půjdou do boje s dezinformacemi a manipulacemi a budou je vyvracet. Když dojde na násilí nebo vyhrožování, má se prý zveřejňovat, jak pachatelé dopadly. Radí se koordinovaná medializace opatření bezpečnostních složek a justice ve stíhání a vyšetřování trestné činnosti. Pokud se pak ozvou hlasy domácností, které si budou stěžovat, že nemají na energie, má jim vláda dle odborníků vysvětlit, že jsme v energetické válce a říct jim, že vláda nečeká na evropské řešení, nýbrž jedná. Strategie má totiž vysvětlovat od vlády, že stojíme za Ukrajinou, nebojíme se Ruska a přitom pomáháme českým občanům a že stát vyčlenil na pomoc lidem 177 miliard a má před zimou se 84% plné zásobníky plynu. Lidem je prý také nutné vysvětlit, že především romští uprchlíci s maďarským pasem, kteří se do Česka podle severu nechali zlákat vidinou finanční podpory, v Česku peníze nedostanou a budou posláni do Maďarska. O tom, že situaci řeší hlavně neziskovky, Mají prý všichni mlčet. Dezinformátoři prý udělali na sociálních sítích z těchto organizací podezřelé spolky, které jen čerpají dotace od státu, a je tak podle týmu z Rakušanova ministerstva nutné odvrátit od těchto organizací pozornost. Kromě toho má být nutné opakovat lidem, že je nutné zachovávat klid. A že nám nehrozí hrozba ozáření kvůli případnému incidentu v největší evropské jaderné elektrárně v Enerhodaru. Putin je zbavělec. Válku, kterou na Ukrajině rozpoutal, není s to vyhrát. Proto hrozí, vidí já a chová se jako terorista. Mají prý politici říkat lidem a upozornit je, že jaderná havárie není pro naší zemi hrozbou, tou má být panika. Minister vnitra Vítra Kušan si ustanovení týmu zaměřeného na krizovou situaci pochvaluje. Jejich úkolem je vytvářet kampaně, informační kampaně v době krizí, ale samozřejmě, a my se nebudeme před populisty v tomto tématu schovávat, samozřejmě jejich úlohou je čelit dezinformacím. Ano, Aktivně vyhledávat dezinformace, strategické dezinformace, které mohou škodit strategickým cílům, zájmům České republiky a mohou být i součástí širší dezinformační kampaně proti naší zemi, vysvětlil na počátku září poslancům: Řeknu vám, hned jsem klidnější. Byro rozhodlo, tak jest. Demokracii si rozvracet nedáme. Novodobá STB a její bonzáci budou mít proti nespokojeným občanům se jejich názory na veřejnosti demokratickou pohotovost a budou neustále ve střehu. Ale není se vůbec čemu divit, protože toto přesně jsou vládní praktiky každého totalitního režimu a tento, Fierera Fiali a vrchního STBáka Rakušáka, není vůbec žádnou výjimkou inu dopracovali jsme to k absolutní dokonalosti a stačilo na to 33 let vlastně jedna generace. Když se tak nad tím zamyslíte, tak Führer třetí říše byl taky Rakušan. Tak čemu se pak divíte? Je jasné, že nám tady vzniká rastapo, přesněji rastrapo, možná tedy, abychom použili v blízké budoucnosti pravděpodobný úřední jazyk na našem území, i gestrapo, tedy Geheime, štác Rakušan, policej. Stará stranická pravda mnoha sjezdy ověřená praví, komu teče dobot, vždycky začne hledat vnitřního nepřítele. To dělala církev, monarchie, komunisti, spojené státy za McCarthyho, anebo za Buše. Tak teď očekávejme procesy, no a po nich snad i Guantanamo. to je pro dnešek už úplně všechno. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do středy loučí ovšem dálý bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou!